ty ostatní? Ty ostatní jsou ve variantách L39C, Centra leteckého výcviku Pardubice. Průlet loučící se letounu L39. Můžeme vidět efektní odval jednotlivců, kteří budou dále pokračovat v přistání. Cvíky pilotů sloužilo 72 kusů. Vidíme, že zleva se nám blíží první letoun Albatros na přistání. Ale není tomu to tak. Letouny provádí nízký průlet nad dráhou. Prvním letounem je letoun ve variantě ZA, příslušící 213. výcvikové letce. Následující čtyři variantě C, Centra leteckého výcviku v Pardubicích. Blíží na přistání letoun ve variantě ZA. Začínali, ale nejenom pilotů, ale i techniků, kteří ho měli rádi pro jeho snadnou údržbu. Poprosíme potlesk letoun L39 Albatros.